nikdy se nemusíme bát mluvit. Když mluvíme se soudci, právníky, policisty, sociálními pracovníky a dalšími osobami, musí nám naslouchat. Máme právo být vyslyšeni. Když jsme třeba požádáni, abychom se dostavili před soud, měli bychom mít možnost vysvětlit, jak věci vidíme my a vyjadřovat naše názory. Při tomto rozhovoru bychom se měli cítit v bezpečí. A rozhovor by měl probíhat na místě, kde se budeme cítit dobře. Prosala. Jsou pravidla, jak s námi mají tyto osoby jednat a musí je dodržovat všichni lidé, kteří nám naslouchají. Všichni tito lidé se k nám musí chovat zdvořile slušně a přátelsky. Pamatujte si, máme právo být vyslyšeni.